uspěl s vyznamenáním. Také Tereza Čechová prospěla s vyznamenáním. Dále si pro své vysvědčení přijde Sára Dvořáková. A nyní poprosím Bereniku Fischerovou. Další absolventkou, kterou poprosím, aby k nám přišla, je Adéla Kadeřábková. Dalším absolventem této třídy je Martin Kaplánek. S vyznamenáním prospěla také Adriana Karešová. Nyní poprosím Šimona Kendíka. Dále si pro své vysvědčení přijde Aneška Kiršnerová. A s vyznamenáním prospěl Adam Komárek. Také Bára Košťálová prospěla s vyznamenáním. S
vyznamenáním prospěl také Václav Kratochvíl. Dalším tím, kdo prospěl s vyznamenáním, je Tomáš Mauser. A nyní si pro své vysvědčení přijde Kateřina Michalíková.